Takže jo, čau lidi, dneska budeme natáčet video z Brawl Staru. Minule jsem ho točil, ale to nic neznamenalo, protože jsem tam neměl mikrofon. Takže jdeme na to, jo. Můj začínající, prostě normální ten, jo. Mám 2 účty, jo. Jeden mám až moc OP, takže to vám teď ukážu, jak je OP. Public Fort, jo, 37 000 párku, to. Ale udělal jsem si novej, protože jsem chtěl mít tak dobré, jo, ale tady hraje můj kámoš na tom, protože já tam nechci hrát, ale mám to taky dobrý. Koukejte, jo. 77 brawlerů, ale ty brawleři jsou až tady ty nejlepší. Koukejte, pomaličku se ukážu, jo. Ali, Crow, Leon, Ember, Meg, Surge, Chester, Cordelus, Kid, Drago, Kenji. To jsou všechny, jo. A seru na to, protože mě baví vysvět ten, jo, účet, nevím proč. Tady ten mi přijde takový volniček, chápete, protože kdo by chtěl tady ten až moc OP účet, já. Jako taky, ale chápete, nebo nechápete, asi ne, co. Co chci. Bum, teď přijde můj brácha do dveří. Ne, jsem v mým pokojíčku, jo, protože chci být v mým pokojíčku a nechci, aby tady byly rodiče. Zahrajeme si zase Brawl Arena, co jsem hrál, ale bez zvuku, jo, protože jsem kokot. Takhle. Boxu, nic nemám personál, taky nic, klub, ne. Prostě tohle, jo, tak veme si buď to Larry and Larry, nevím, jo, prostě koukejte, jo. A padlo mi teďka Chestera a na toho jsem hned udělal prostě 192 pohárku, jo, asi před 2 dněma mi padlo. Pak mi padl Drago, Cordelus, Surge a takhle postupně, chápete, no. Ale stejně nejlepšího mám tady toho, jo. Já mám úplně všechno a mám ji na 40. týru. Protože budeme trochu hrát, jo. Hraju Larry, prostě tady toho bobečka, nevím, jo. Kopocný skin je úplně na hovno. Já nevím, jestli si mám nechat tady to, nebo tohle. Ale tohle je asi hezčí, si nechám takhle. A teď jdu na to. Wow, mám tady vedle sebe opicu. Je mrtvá. Nevím, si mám srandu, jo, lidi. Nebudu mít vedle sebe mrtvou opicu. Ježivá, kecám. Je to pršák. Takže máme Edgara, Ember a já. Oni mají Baby, Mac. Co to mohli dát? Pojď, jo. Musím zabít hodně lidí, nevím proč. Tady jim to tak. Já si nechávám ty robotky, chápete? Protože ty robotky pak to půjdou, pozor, bere. Neumím mířit prostě lidi, nevím proč, ale neumím mířit, jo. Takže mi teďka zabije buď. Nebo ne, zabil mě, no. Ale vyhráváme, takže dobré, jo. Vyhráváme. Dobré, tak jsem to jen tak hodil. Tam si Draco. Ember to tam asi celý osekává, tak koukám, protože Ember má zatím z nás... Ne, Ember má i... No, já nevím, kdo má z nás nejvíc, ale je tady Mac, takže... Bum, tady takhle trochu... Já nechci, aby ten bere jako za trochu jako chcípl. Ne, kámo, nechcípej. Nevadí, jdeme to chcípl. Prostě je to demet, no, tak vám to řeknu. Ten robůtek, který tady pomáhá k tomu. Tady bere boom, mrtvej. Není. Jo, je. Dobré. Boom, tady, kámo, a teď nechcípej. Boom. Jména, takhle, boom. Tady to rozsekáme, víš co, úplně nezájem. Boom, máme. Tak pozor, by, tady, bum, takhle, hop. Máme tady ninju, jo, bum. Bere, bum. Mrtvej, by, do prdele, by. Mám to. Tady hodím tohle. Takhle, ať se vyhýluje, bum. Bro, nech mě, tak, mrtvej. Kámo, nechoď tam, Larry, do piči. Kámo, máš jenom 7 HP, já vím. Ne, tam nechoď! Kokot. Tak, promiňte. Já mám prostě, protože mám někdy i nervy, jo, takže nerešte. Bere další, bum.
Zabiju ho. I Meg zabiju rovnou, víš co. Ne, tak já ne, tak to zabije moje kámoška Ember, víš co. Tady ale Bibi bych mohl zabít, ne? Uka, mohl bych? Jo, mohl bych, koukej, bum. Mámí, kámo. Meg, bum, vtipně. Kámo, má jenom 1000 kámo hápek. Nechte ho žít, vole, bum. Další je zabitej, vole. Nebudou mě srát. Za něho, kámo, zase. Proč tady je ten Barry pořád, kámo, a chcípá pořád. Ne, Barry, kámo. Samu, kámo, s jedním hápkom. Viděli jste to, kámo? Viděli jste to? Jedno hápko. Jsem měl. Počkej, co udělám za track, jo, koukej. Trickshot. Koukej, jaký udělám trickshot, hoši, jo. Bum. Do prdela, vidíš? Ale vrátil se tam. Barry chcípne teď, jo, protože mě sere už ten Barry. Jenom provokuje muzik. Bum, chcípně, vidíš? Bibi. Bum, vole. Máme to vyhraný, tohle. Bum, vidíte to? Máme to. Já mám asi nejméně killů, si myslím, hej. Kámo, nejvíc? Dobrý. To si musím screenshotnout, tohle. Pojď. Dám to na TikTok. Mám i TikTok, jo. To jsem chtěl. Bum. Tak jo. Tohle bude hodně dlouhý video, protože já nevím, ale chci dávat na TikTok tohle. Tak vždycky kolik mám kilo, jo. Chci už 11 000 kámo chci dát, ale prostě trvá to, hoši. Prostě legendářku už chci, ale trvá to. Mám jenom, kolik? Jenom 10 200 to. Moje friendy. Já chci předhodit tady tu holku. Já ji znám, je to moje holka, jo. To je gay. Chci předběhnout. To je moje holka, jo. Vám ukážu, jak má nejlepší drahu. Je tam nejlepší, to řeknu jenom. Jestli to si přidat, tak si vemte tady. A jestli chcete mě, tak tady máte Pavlíček, Gulek, no prostě tady to, no. Už to určitě udělali, nevím, no to je jedno. Tak. No a teď. To nejde. Nemám na ní skin, chtěl bych tady ten. Není špatný, ale nemám blingy. A mi to tohle nebere. Ani tohle, kámo. Víte? Nebere mi to. Ani jeden z toho. Takže, potřebuji získat. Vám přesně hezky řeknu. Tohle potřebuji. To dělat nebudu, protože teďka končí video. Chtěl jsem zahrát jenom jednu hru. Už jste viděli, jak hraju a tak. Takže čau.